Vladimír Kerner, Zánik samoty Berhov. Něco mu zakřupalo pod okovanými botami. To, na co šlápl, byl růženec. Plaše s úsměvem jako malé dítě, když se má setkat s jiným dítětem, přicházela k Ulrice řádová sestra. Temný hábit jí kryl kus brady, zastíral čelo a všechnu tu dětskou něhu nabízely sestřiny oči. Neboj se, děvenko. Tuhle zimu nepřežiju, sdělil Ulrice, když vyšla z prádelny a minula ho bez zastavení. Jakási neproniknutelná předtucha zalehla dům. Prázdnota, v níž se zdusilo Habigerovo kašlání i Tildiny vzdechy. Osvětlovací granát dopadl na mítinu spíš pro jistotu, aby ozářil zabité lidi. Z lesa vycházeli muži v uniformách. Našli jeptišku přikrčenou za pařezem. Modlila se. Ich möchte am liebsten sterben, da wär's auf einmal still.